Hip Hop Don't Stop od Dancers for You Praha a sem bych poprosila taneční školu Roxton a Hype. Tak pojďme sem si jenom sednout zatím. Dobře, tak klidně tam to nevadí. A teď dobře poslouchejte. Máme tady 3 kluby a 3 místa a na 3. místě je Hip Hop Don't Stop od Dancers for You. Rozdáme bronz, holky, tolik vás tam prosím nechoďte nahoru, jenom 2. Rozdáme bronzové medaile a řekneme si, kdo bude na 2. místě. Druhý místo v kategorii Street Dance, 2. liga děti patří taneční škole Roxton! A tím pádem na 1. místě, holky, prosím, tolik vás tam nesmí, prosím, aby vás tam byly tak 2, 3 nahoře. A na 1. místě BDS Academy, We Got the Power! Teď si vás omedailíme, odiplomujeme. Je krásný, že každý z vás má diplom už v tomhletom věku. Už se tím můžete doma chlubit, že máte diplom, pokud ho nestratíte. Dostanete samozřejmě i pohár. Koukám, že vám doputovaly i ceny ve formě tyčinek Korny. No a teď už se posaďte, pokud už jste hotový a ověnčený, aby jsme se mohli vyfotit. Tak, už to vypadá dobře. Ještě 1. místo, chviličku to bude. Už to vypadá dobře. Ještě 1. Ještě 1 medaile a už budeme mít připraveno na focení a připraveno na další kategorii, kterou budeme oceňovat. Tak fotíme. Tak slečna předá medaily. Vydržte. A jedna ještě tady. Tak, zlato už je na svém krku a teď už pozor. 3, 2, 1, sír! A děkujem! Streetaři, děkujeme vám a jdeme na Street Dance Extra ligu, kde jsme měli 2 týmy, 2 choreografie a to byly Legends od taneční školy Roxton a Robohop od Fantasy DC Praha. Tak si sem pojďte naběhnout. Já teda nevím, jak z pohledu poroty, ale z mýho pohledu, a to už teď můžu říct, tohle pro mě byla ta úplně nejtěžší volba a nejtěžší kategorie.